Ogaři, dresy jsou pokřtěné, nezbývá se tedy nezeptat, jak se vám líbí, začnu tebou, Adame. Tak já řeknu jediné, hlavně, že jsou zelené a žluté a to k tomu setinu patří a to asi stačí. OK, Eriku, nešlo si nevšimnout, jestli to můžeš možná ještě trošku roztáhnout ten dres, že si představil svůj dres i s kapitánským C-čkem, tak jestli můžeš prozradit, jak se to C-čko na tom dresu vlastně objevilo, jak se to zrodilo? Vlastně trenéři s vedením nějak to konzultovali a padla volba na mě, takže teďka to budu mít na starosti, ale já úplně to C-čko tak neberu, je nás tam 20 kluků, z toho když řeknu 15 fakt zkušených, takže si k tomu může říct každý, co bude potřebovat a já se budu snažit hlavně tu partu držet pohromadě, aby jsme byli jako jeden mančat. Možná jestli bys mohl prozradit ještě tvé asistenty? Já nevím, jestli to můžu udělat, nebo jestli to bude potom na vedení, ale bude to Kondor a Smety. Ogaři, máte za sebou letní přípravu, celkem 7 přípravných duelů. Adame, jak bys to zhodnotil celkově, převážně měření se slovenskými celky z nejvyšší soutěže? Samozřejmě všechny ty zápasy měly něco do sebe, ale vlastně ani jeden jsme neodehráli v plné sestavě, takže se to jako docela těžko hodnotí, ale myslím si, že ten poslední zápas už vypadal a mělo to nějaké parametry a o to se snad odrazíme i do té sezóny. Ty jsi vlastně nedohrál to poslední utkání proti Michalovcím, tak se zeptám, jak to s tebou vypadá pro start šance ligy? Tak já, teď je to 2 dny čerstvé a já doufám, že příští týden už do toho budu moct naskočit zpátky a že to bude všechno v pořádku, ale zatím to nemůžu tak jako dopředu říct, že to tak bude, no. Eriku, už vás čeká ten ostrý start, těšíte se, že už konečně půjde o body, přeci jenom těch přípravných zápasů bylo opravdu dost? Těšíme. Já už se teda těším hodně, protože přece jenom ty přípravné zápasy jsou na to, aby jsme si na sebe zvykli a je teda škoda, že máme tolik těch hráčů teďka zraněných, že jsme nemohli pořádně ty pětky, které spolu nějakým způsobem mají fungovat, tak se sehrát, ale musíme teďka navázat na to a bohužel se obejít bez těch, co nejsou a nahradit je a podávat hlavně bojovný výkon a snažit se vyhrát. Začínáte na ledě Třebíče, na Vsetíně se všichni určitě těší na první domácí duel ze Slavií, tak chtěli byste něco vzkázat fanouškům směrem do nové sezóny? Tak já doufám, že přijde co nejvíc fanoušků a budeme si užívat všichni dobrého hokeje a parádní atmosféry. Já bych chtěl vzkázat jenom, ať fandí tak, jak ty předešlé sezóny a bude to úplně super.